Říkala jste, že při vysvětlování projektu je třeba postupovat zhora dolů. Nejprve je třeba získat podporu manažerů, později nižšího managementu a následně zaměstnanců. Pakliže podpora od manažerů přichází, jaké si myslíte, že jsou výhody, pokud projekt stále vysvětlují personalisté, oproti systému, kdy to dělají manažeři sami? Já si myslím, že pokud by ten projekt vysvětloval dále jen personalisti, tak má to skôr nevýhody jako výhody. Myslím si, že je potrebné, aby v prvom rade vysvětlili ten projekt manažery a potom v spolupráci s personalistami. Pokud by to boli len personalisti, nemusí presvedčiť tých zamestnancov, môžu mať pocit, že je to vlastně aktivita ľudských zdrojov, nanútená aktivita. Jaké pozitivní důsledky na implementaci knowledge managementu má zdůrazňovaná podpora vedení? Já si myslím, nielen pri knowledge managementu, ale pri každom projekte, ktorý sa zavádza v spoločnosti, či už sú to rozvojové projekty, alebo nejaké iné projekty, je potrebné, iné projekty, do ktorých majú byť zainteresovaní zamestnanci, je potrebné, aby tá podpora z hora bola a aby práve top management vysvetlil zamestnancom, prečo ten daný projekt je dôležitý. Myslíte, že může mít i nějaké negativní důsledky? Může být podpora někdy přehnaná? Určitě, pokud ta podpora není podporovala skôr tlakom alebo nějakým příkazem, direktivou, tak v tom případě určitě může mít negativní důsledky. Můžete více přiblížit, kdo a jakým způsobem by měl hodnotit stav sdílení znalostí? Takže stav toho sdílení znalostí je dané, aby hodnotil celý tým a spolu aj s manažerom, aby to bylo vlastně vzájemná diskusie, aby se vlastně dohodli na tom, kde se právě nacházejí a kde by se vlastně chceli postupně dostat. Jak konkrétně vypadají metody hodnocení? My jsme zvolili vlastně metodu diskusie, kde se vlastně manažery a vlastně jejich zaměstnanci pozerají na 10 oblastí knowledge managementu, které hodnotí vlastně na 5-bodové stupnici. Je to teda skôr formou diskusie, je to čiastočne kvantifikované, ale pozeráme se vlastně na oblasti, které jsou kvalitativnější a samozřejmě to musíme opakovat po určitém čase.